Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať zůstává vždycky s vámi. Dobré dopoledne, vítám vás na mši svaté. Dneska je druhá neděle adventní, což pro vás není žádná novina. V evangeliu se setkáme s Janem Křtitelem, adventní postavou par excellence, která, ačkoliv je to člověk ukutý v poušti, který tam řve na lidi plemeno zmí, kdo vám řekl, že se můžete ukrýt před tím, co vás čeká, tak za ním jdou zástupy, protože ví, že radši na sebe nechají řvát, než aby jejich srdce obrostlo tukem. No a dnes máme radostnou možnost přivítat mezi sebe ty, kteří by chtěli být o Velikonocích pokřtěni a kteří už by tam měli být shromážděni vzadu pod kůrem, budoucí katechumeni. Na vás je také, abyste je přijali do svého společenství, pokud budete chtít. No a pojďme tedy je přijmout mezi čekatele křtu, mezi katechumeny a pojďme jim požehnat na tu jejich cestu až k velikonoční noci, ve které budou pokřtěni. Co žádáte od církve Boží? A proč chcete poznat Krista? Uvěříte-li v Krista, budete-li ho následovat, budete mít život věčný. Neboť je psáno, toto je život věčný, abychom poznali jediného a pravého Boha a toho, kterého on poslal, Ježíše Krista. Ptám se vás proto před církví a před Bohem. Můžete nás ujistit, že se chcete poctivě snažit osvojit si všechno, co je nezbytným předpokladem poznání a následování Pána Ježíše? A můžete nás ujistit, že chcete učinit všechno, abyste se zžili se společenstvím církve? Tak a taky tady máme jednu budoucí kmotru, takže teď se obracím na vás. Ptám se vás, sestro, která jste nám přišla svou žadatelku o křest představit a zaručit se za ní. Můžete prohlásit na své svědomí, že tato žadatelka přichází s dobrým úmyslem. A teď se obracím na vás jako na shromážděnou Boží církev. Přijímáte tyto žadatele o křest do našeho společenství a chcete jim slovem i skutkem pomáhat. Požehnaný jsi, Hospodine, Bože celého světa, Bože Otče našeho Pána Ježíše Krista. Požehnaný jsi za to, že jsi tyto své služebníky a služebnice tolika způsoby zval, a že jsi je dnes přivedl mezi nás a že chceš na nich naplnit všechno, co s nimi ve své lásce zamýšlíš. Požehnaný jsi, Bože, na věky. Požehnaný jsi, Bože, na věky. Takže poté, co jsme vás přijali do svého společenství, pojďte teď spolu s námi dopředu před oltář, kde budete vybaveni požehnáním na vaší cestu ke křtu a pojďte jako součást tohoto společenství slavit s námi bohoslužbu slova i bohoslužbu oběti, když budete chtít. Milí budoucí katechumeni, víte, že znamením křesťanů je kříž, kříž našeho Pána Ježíše Krista. Protože se chcete stát křesťany, chci vás teď tímto znamením kříže ve jménu církve označit. Označuji vás znamením Ježíše Krista ukřižovaného.
Učte se jí znát a následovat a jeho láska bude vaší silou. Označuji vám křížem uši, abyste vždycky slyšeli hlas Kristův. Označuji vám křížem oči, abyste ustavičně hleděli na Krista. Označuji vám křížem ústa, abyste vždycky vyznávali Krista. Označuji vám křížem srdce, aby ve vašem srdci bydlel Kristus. Označuji vám křížem ramena, abyste na sebe vzali jeho Kristova. A žehnám vás křížem ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, abyste vždycky žili v Kristu Ježíši, nyní i vždycky, i na věky věků. Amen. Milí katechumeni, zvu vás, abyste tady zaujali místo v těch prvních lavicích a abyste spolu s námi teď slavili bohoslužbu slova. Pomodleme se ještě za naše katechumeny. Vyslyš, Bože, naše modlitby za tyto naše katechumeny a dej, ať je Kristův kříž jejich pevnou záštitou, ať jsou věrní tvému zákonu a jednou ať vstoupí do tvé slávy, která se na nich už nyní začíná projevovat. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Čtení z knihy proroka Barucha. Svlékni se, Jeruzaléme, svlékni ze sebe, Jeruzaléme, roucho své žalosti a soužení a oblékni se v ozdobu věčné slávy, kterou ti dává Bůh. Přioděj se rouchem spravedlnosti od Boha,
a vstav si na hlavu korunu slávy věčného. Každému, kdo je pod nebem, ukáže Bůh svůj jas, neboť na věky ti bude dáno jméno od Boha, pokoj spravedlnosti a vznešenost bázně Boží. Vzchop se, Jeruzaléme, a postav se na výšině, pohleď na východ a podívej se na své děti, které se shromáždily na rozkaz svatého od východu slunce až na západ. Jak se radují z toho, že Bůh na ně pamatoval, neboť vyšli z tebe pěšky, vedeny od nepřátel, ale Bůh je přivede k tobě, nesené se slávou jako na královském trůnu. Bůh totiž rozkázal snížit každou vysokou horu od věké pahorky a vyplnit údolí na rovnou zemi, aby Izrael kráčel bezpečně k Boží slávě. Také lesy a každý voný strom zastíní Izraele na Boží rozkaz. Ano, Bůh přivede Izraele, který se bude radovat ve světle jeho velebnosti, s milosrdenstvím a se spravedlností, která z něho příští. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Filipanům. Ve všech svých modlitbách s radostí prosím za vás za všechny. Vždyť od prvního dne až do této chvíle mi pomáháte v rozšiřování evangelia. Jsem totiž přesvědčen, že ten, který ve vás toto dobré dílo začal, přivede ho ke konci, ke dni Krista Ježíše. Ano, Bůh je mi svědkem, jak po vás po všech toužím láskou Krista Ježíše. A za to se modlím. Ať stále víc a více roste vaše láska a s ní i poznání a všestranný úsudek, abyste dovedli volit to lepší, čistotou jenom zářili a byli bez hříchu pro onen den Kristův, s plnou mírou dobrých skutků, vykonaných ve spojení s Ježíšem Kristem, v Boží chvále a slávě. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. V 15. roce vlády císaře Tiberia, když Pontius Pilát byl mitodřišitelem v Judsku, Herodes udělil ním kněžetem v Galileji, jeho bratry Filip udělil ním kněžetem v Iturei a v Trakonitidě, Lysaniáš udělil ním kněžetem v Babylonie, za velekněši Anáše a Kajefáše uslyšel na poušti Boží slovo Jan, syn Zakariášův. Šel do celého okolí Jordánu a hlasal křeč pokání, aby byli odpuštěni hříchy. Tak je psáno v knize řeči proroka Izajáše. Hlas volajícího na poušti, připravte cestu Pánu, vyrovnejte mu stezky. Každé údolí ať je zasypáno,
každá hora a každý pahorek zrovna. Kde je co dřivého, ať je narovnáno. Z cesty kribolate, ať se chladí. A každý člověk uzří Boží spásu. Slyšeli jsme slovo Boží. Tak jak jsme říkali na začátku, druhou a třetí neděli adventní se v evangeliu setkáváme s adventní postavou, která je adventní postavou par excellence Janem Křtitelem, který v tom dnešním úryvku z Lukášova evangelia tak ještě moc nemluví. Vlastně se tam o něm toho mnoho nedozvídáme. Ale mě tam zaujala vůbec ta první věta, kde je Jan Křtitel představován a kde je tam zarámován do všech těch panovníků a vládců a velekněží, kteří tou dobou vládli. V 15. roce vlády císaře Tiberia, když Poncius Pilát spravoval, byl místodržitelem v Judsku, Herodes údělným knížetem v Galileji, jeho bratr Filip údělným knížetem v Iturii a Trachonitidě, Lysaniáš udělným knížetem v Abiléně za velekněží Anáše a Kajfáše. Se to stalo. Uslyšel na poušti Boží slovo Jan syn Zachariášův. A každý z těch vyjmenovaných lidí, tak samozřejmě, že byl velmi vlivný a velmi mocný a pravděpodobně si toho sám o sobě velmi myslel, neboť to oni píšou dějiny a to o nich se bude psát v učebnicích dějepisu. Ale pokud se dostali nakonec do Lukášova evangelia, tak se dostali jenom proto, aby na kulisách jejich vlády se mohl odehrát ten podstatný příběh, který začíná Janem Křtitelem a pokračuje Ježíšem. Oni jsou ti mocní a vládcové a mohou cokoliv, ale jestliže Lukášovo evangelio stojí za zmínku, tak jenom proto, abychom věděli, kdy zhruba se na té poušti objevil jeden otrhaný prorok, o kterém stojí za to vyprávět, nikoliv o těch císařích, králích a velekněžích. A říkám si, že tohle by nám mohlo posloužit třeba na naše adventní rozjímání, protože advent by mohl být dobou rozlišování, o čem v mém životě nebo v životě naší společnosti, v životě tohoto světa stojí za to vyprávět a o čem nestojí za to vyprávět. Pro co stojí za to žít a pro co nestojí za to žít. A mnohdy to, o čem stojí za to vyprávět, tak nebudou zrovna ty události, které třeba vyprávíme na večírcích, aby nás lidé obdivovali a kterými se chlubíme a za které sklízíme největší obdiv. Možná, že ty podstatné události budou někde v zákrytu, podobně jako ten otrhaný prorok, který vystoupil na judské poušti. Člověka to třeba napadne, když přijede do nějakého kontemplativního kláštera. Ty sestry a bratři, kteří tam žijí v těch kontemplativních klášterech, tak tam nedělají nic viditelně prospěšného, že by měli nemocnice nebo školy, nebo sirotčince, nebo chudobince, nebo něco takového. Nejsou ani v pastoraci, nemají farnosti, nejsou to faráři farností. A jediné, co dělají a co přijali za svůj životní úkol, tak je, že se za tento svět ve skrytu modlí. Josef II. Tyhle kláštery rušil, protože mu přišly zbytečné. K čemu jsou společnosti řeholníci a řeholnice, kteří nedělají nic jiného, jenom se modlí. Když jsme svého času měli putování se studenty tady po klášterech plzeňské diecéze, tak jsme to viděli jeden klášter za druhým, vždycky jsme si tam vyslechli tu prohlídku a součástí té prohlídky bylo sdělení, že v 18. století tento klášter Josef II. Zrušil. Ať už to byly Kladruby, Plasy a tak dále, a tak dále, a tak dále. Třeba naši trapisté, kteří jsou v Novém dvoře a které pravděpodobně znáte a byli jste tam, tak když píšou o svých dějinách, tak oni tam píšou o tom,
že občas zažívali období svého úpadku. A to období svého úpadku označují za období, kdy takzvaně chtěli být užiteční a proto třeba zakládali školy, ve kterých učili, anebo brali farnosti, kde sloužili jako faráři. Tohle bylo období jejich úpadku, protože jejich úkol je jiný. Jejich úkol není učit ve školách, ale jejich úkol je modlit se za tento svět. No a potom do toho kláštera přijdete a jste tam třeba s nimi týden nebo dva týdny a během této doby máte pocit, že tady někde se odehrává srdce církve. Tady někde tluče srdce církve. A že díky tomu, že tyto kontemplativní kláštery existují, tak ještě církev trošku funguje. Tady naši katechumeni, tak jako typický příklad katechumena v naší farnosti je člověk, který do té doby, než zazvoní na faře ve Františkánské ulici, tak se nezná s žádným živým křesťanem. Potvrzujete nebo ne? Kdo z vás jste to byl, kdo jste zazvonil, aniž byste se znal s nějakým živým křesťanem? To oni nezvedají ruce jenom proto, že se stydí, jinak to tak bylo. A my bychom byli strašně rádi, kdyby tito katechumeni byli produktem našich úžasných evangelizačních aktivit nebo našich skvělých pastorační práce, a ono to tak není. Najednou se prostě v životě člověka někde zrodí nějaká touha potom hledat Boha a napadne ho, že by katolická fara možná mohla mít s Pánem Bohem něco společného, tak tam zazvoní a začne se připravovat na křest. No a když se to odehraje, tak si vždycky vzpomenu na karmelitky v Dačicích nebo na trapisty v Novém Dvoře. A říkám si, jestli náhodou v tom nemají prsty oni. A nebo si vzpomenu na babičky, které se modlí růženec před mší svatou, a říkám si, jestli v tom náhodou nemají prsty oni. A jestli to v našem životě nemůže taky fungovat podobně. Jo, co když ty nejplodnější skutky mého života, našeho života, vašeho života, tak jsou ještě trošku jiné, než že jste třeba habilitovali na docenty. Co když ty nejplodnější skutky se odehrávají spíš v modlitbě a spíš při mši svaté, nebo spíš v hledání Boha, nebo spíš v hledání odpovědi na své pochybnosti a tak dále, než v tom, co se tak rádo staví na odiv druhým lidem. Co když to nejdůležitější a nejplodnější je skryté podobně jako u těch kontemplativních řeholníků? Někdy před 14 dny, nebo kdy to bylo před 2 týdny, myslím, tak na kurzu Alfa, který je vždycky ve čtvrtek na faře, tak měla promluvu Irena Pulitzerová, nevím, jestli je přítomna nebo nepřítomná, to je jedno. A ona tam zmínila Růženu Vackovou, jestli jste o ní náhodou neslyšeli. Růžena Vacková byla vědkyně, kunzistorička, archeoložka, v dospělém věku se nechala pokřtít a 16 let svého života strávila v komunistickém kriminálu. A na tom jejím příběhu je zajímavé, že ona mohla být o 6 let dříve propuštěna na amnestii, která byla vyhlášena, kdyby ovšem o tu amnestii požádala. Ale kdyby o tu amnestii požádala, tak by musela říct, že lituje činu, kterého se dopustila, a ona neměla čeho litovat, protože byla uvězněna neprávem, a proto o tu amnestii nepožádala a prodloužila si vězení o dalších 6 let. A člověk si říká, tak bylo to zbytečné gesto, frajerské gesto, které nikomu nepomohlo nebo nebylo. K čemu těch dalších 6 let ztraceného života, když už ztratila 10 let života v komunistickém kriminále? A člověk se přesto zdráhá, přestože by asi na jejím místě pravděpodobně jednal jinak, tak přesto se zdráhá to označit jako bezcennou, zbytečnou oběť. To nebyla bezcenná a zbytečná oběť. A kdo ví, jak to všechno je?
Mnozí z těch komunistických vězňů tak léta ve vězení považovali za ty nejdůležitější léta svého života a nejplodnější léta svého života. A kdo ví, jestli tenhle svět nestojí jenom proto, že pár lidem byla pravda dražší než třeba jejich osobní svoboda. Jan od Kříže, který píše to, co asi nikoho z nás nepřekvapí, že to nejdůležitější, co Ježíš vykonal, tak nespočívalo v tom, že vykonal zázraky nebo uzdravil nemocné nebo křísil mrtvé. A to nejdůležitější dílo Ježíšova života dokonce nebylo ani to, že hlásal evangelium. Ale to nejdůležitější dílo jeho života bylo, že zemřel na kříži. Protože v pohledu křesťanů se nějak tajemně tím odehrálo smíření mezi Bohem a člověkem. A pokud se shodneme, že v Ježíšově případě to takhle bylo, tak samozřejmě, že otázka zní, jestli to tak není i v mém případě a v našem případě. A možná mohou být i mé kříže, mé temnoty, mé boje a mé hledání nakonec důležitější než všechno to zásadní, co jsem vykonal a zásadní myšlenky, které jsem řekl a které jsem publikoval a zásadní texty, které jsem napsal. Kdo ví, jestli se nakonec neukážou ty kříže a temnoty mého života mnohem plodnější než mé skvělé myšlenky, které jsem kdy pronesl. Zpátky k té otázce toho dnešního evangelia, pro co v mém životě stojí za to žít? O čem stojí za to vyprávět? Bude se to víc podobat Ponciovi Pilátovi nebo Herodovi se vším tím leskem a parádou jejich funkcí? A nebo se to spíš bude podobat tomu otrhanému prorokovi ve velbloudí kůži, který tam vystoupil na judské poušti, všem skrytý. Milí katechumeni, chci vám dát knihu Nového zákona a přeji vám, abyste v něm vždycky našli své světlo a svou útěchu. Abyste Písmo svaté četli, abyste mu rozuměli a především, abyste podle něj žili. A teď pojďme vyslovit prosby za tyto naše katechumeny. S radostí a vděčností se nyní za ně pomodleme, aby se dobře připravili na svůj křest. Prosíme tě, Bože, za naše katechumeny, ať tě skrze Krista stále více poznávají. Prosíme tě, vyslyš nás. Ať si tvůj zákon zamilují a velkodušně hledají tvou vůli. Prosíme tě, vyslyš nás. Ať jim nikdy neschází naše upřímná a vytrvalá pomoc. Prosíme tě, vyslyš nás. Ať je nikdy neodradí ani naše nesvornost a nedostatek lásky. Prosíme tě, vyslyš nás. Ať roste jejich pochopení pro lidi. Prosíme tě, vyslyš nás. Ať se na svůj křest poctivě připraví a ať se stanou dobrými křesťany. Prosíme tě, vyslyš nás. O to všechno tě, dobrý Bože, prosíme, ne svými ubohými silami, ale skrze Krista našeho Pána. A pomodleme se ještě modlitbu za diecézní synodu. Bože náš milosrdný Otče, ty nikdy neopouští svůj lid. Prochází s námi vším, co prožíváme a bez podmínek miluješ každého člověka. Naplňuj nás svým duchem, abychom na společné synodní cestě v lásce naslouchali jedni druhým, odvážně odkrývali Ježíšovu pravdu a s nadějí se vydávali po cestách života. O to prosíme skrze Krista,
našeho Pána. Maria, průvodkyně na cestě. Pán s vámi. Na přímluvu Matky Boží Panny Marie a svatého Jana Křtitele, ať vám žehná všemohoucí a milosrdný Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.